Čau lidi, vítám vás u tohohle nového videa. Dneska to bude konečně ten popcorn, který už vám strašně dlouho slibuju. Bude to video plný k situaci. Já nebudu nějak dál kecat a jdeme rovnou na to. Šli jste někdy do kina a koupili jste si prostě trapný moment, na který jste se těšili, jdete si prostě a najednou v té posraný tmě zaprpnete a celý ten porn vysypete. Jste v kině, ale najednou se stlumí zvuk a jediný, co máte pocit, že je slyšet, je ten prd a máte pocit, že to všichni slyší. Už několikrát se mi stalo, že jsem si v nějakém krámárku prohlížela třeba popcorny anebo Twitry a vzala jsem to prostě nějak moc a teď to začalo pípat. Jo, takže celý obchod prostě načumí na mě. Hrůza. Nesnáším. Jak to máte s rodičema vy, když koukáte na film a teď je tam nějaká erotická scéna? Teď taková ta blbá situace, kdy si myslíte, že jste sami a máte hroznou party a vy jste v úplném tranzu a teď vám do toho někdo vlítne. Já prdím. Holky neprdí. Takže vlastně nevím, proč jsem tuhle scénu vůbec natáčela. Takže já doufám, že vás tohle video pobavilo a že jste se v tom třeba našli a že se vám líbilo. Budu samozřejmě hrozně ráda za vaše lajky, komentáře a sdílení. Díky za vaši podporu a uvidíme se brzy u dalšího videa. Čau. Já fakt nemám prsa. A někdyž ti to zmáčknu úplně, co nejvíc to jde. What? To je nechutné, to tam snad nemůžu ani dělat. Že mi čuchá k zad. Trapný moment.